Hledáš pořádné itemy do Rocket League? Tak mrkni na stránku rl.exchange, která nabízí itemy i kredity za ty nejlepší ceny. Stačí si vybrat, hodit do košíku a nakoupit přes jednu z mnoha platebních metod. Při platbě nezapomeň zadat i můj slevový kód Marcek, kterým mě podpoříš v tvorbě a získáš ještě výhodnější cenu. Tak na to koukni a ukáž se na hřišti v plné parádě. Dámy a pánové, čus, vidíte dalšího Rocket League videjka, něco jiného mě na kanále. A dáme si dneska dva dvojky, dneska tady po dlouhé době nejsem sám, je tady se mnou Stegnej, čus. Čau. A společně jdeme do jungle na 1700 elu. A jak jste si mohli všimnout, hraju Octane, což je teďka u mě zase teďka taková novinka, já jsem teďka fakt dlouho hral Fennec. A v poslední době, včera jsem si řekl, já nevím, kde tohle video vyjdem, ale řekl jsem si teďka, že jsem Octane dlouho nehrál a měl bych ho zkusit, že protože vlastně nehraju a nějak se mi zase zalíbil, takže teďka se budu asi nějakou chvilku měnit Octane. Takže let's go, nahoď like, odběr a jdem do prvního zápasu, let's go. No jo, yes, follow. Yes. Ty máme docela pink borci. Tak to by měla být pohodička. Beru, vždycky jsem sám. Já jsem na druhé. Jsem dead, dead. A já tam půjdu, pohoda. Beru náš rajet. Forsnu. Jo. Vedu? Yes. Jo. No, když vezmu. Jsem za tebou, jo. Mám. Jo. Máš čas, on by byl otočit. Pěkno. Vezmu? Ty, jo. Yes. Jsem za tebou, jde. Nechám ho. Nezvan. Bude jedna vedna. Flik. Nesflik. To by vola, volo by. Zkusím jen. Yes, nejsem tam. Před a mám laky. Fake. Má. Jsem last. Patrno. Nice. Jdu. Zára bude. Fake, no. Se nám jdu potom. Jdu sám. Čekaj, zkusím sám. Jo, jo. Nice try. Nestěm. Rotuju. Pacha na bam. Pozor, ne, pozor, ne, 0-0. Brbě, yes. Jsem okay, vidět čas, ať tě propůjde tě. Nice, Brbě. 50. Brno. Nice, jsem vedle. Ale to neskývám. Kusím met. Mám. Já mám beatnu. Ale to neskývám, počkám. Já mám travu. Brbě, zkusím jen. Já ok, beatlem. Pohoda, mám čas. Budu met. A to jdu. Odezdal, dobrý. Zkusím blok. Já otočím. A máš kinda čas. Já vezmu. Já sám se za tebou. Jedyke. Nice, 1v1. Nechám ho. Kusíška. Shit. Like. Aspoň 15, nice, dobře. Jdu sám. Yes. Over. Mám. Okay. Let's go. Nice. Nice. Ty vole. Zase budu prvá. Okay. Půjdu follow. Dám často, ty vole, tohle. Aha. My bad. Nevadí. Zkuste se na to opravdu. To fakeuje. Zkusím bam, ale nemám můj bet. S tím. Pora. Tak, už musí pingy dropli. Okay. Okay. Doprava dám. Ok, pozor. Vedu. Ne, to je bam po mě. Shit, okay. Zvat do mě. Unlucky. Jsem back left. Počkám, fakenu. Jop. Zkusím ještě blok. Nice, Swifty. Vezmu, mám čas. Pozor, má to. Zkusím bam. Jo. Musím vystřelit. Dobrý. Jsem low, jo? Jo. Tě nechám. Nice shot. Nemám boost, to shot, jo. Jo. Mám. Je. Ještě jeden. Ještě ty. Na mid, jenom dám na mid. Jeden, nech. Nice, beat. A unlucky. To je jedna. Beru. Tak porsní. Ano, mám. A to ještě. Dej mu. Zkusím. Nice. Teďte. Jo. 60. Jo, jsem za tebou. Jede. Pozor, kamo, to je zda. Ty kráso. Pohoda. Budec jako celní měl na krajíčku, podle mě to hitl nějakým tyhle šerobkem od kolet, já. Prostě kaž. Nechtěl. Čiš. Pohoda, tam, jo. Musím. Nice, tady jen. Ok. Yes. Mm-hmm. Nice, dobrá odpověď. Matka. Mm-hmm. Zkus zase, doleva. Zkusím. Jo. Nice. Nezvadím. Já beru boost a počkám na jeho. On to nemá. Kusím N. Nice shot, já to jen. Easyčko. Kopřeš taky Octane? Jdu follow, jo, Octane, Octane main. A mě dostane, switchoval jste někdy vůbec? Hej, zkoušel jsem jednu dobu jako fanka, ale na tebe. Jo. Ale jde o to, že prostě to jenom jsem víc fast, no. Zkus demo. Zkusil jsem, ale bamba aspoň. Nice. No.
No, takže mi víc jako vyhovuje Octane. Já tam, mám tam lepší mechaniky a overall všechno, takže... Nevím, s Fankem jsem takový kinda slow, takže... Je co to mám dekálem? Až takové placebo. Až takové placebo, no. Ale já stýka s ním cítím jako docela fáz, no, s tím Octane'em. Bo. Čili to jsem jebal, ale to rozdal by. Yeah. Spěchám, hra. Nice. Mám znovu? Dobro. Jo, můžem pinch? Ale ty... Škoda, škoda. Jsem to šel už na dribbling. Pojď. Jo, pohoda, pohoda. Na fake, no. Počkám. Beru. Yes, máš čas. Já beru. Solo. Prosím pinch. Dobrej. To nemá jiné. Risku bacha. Ano, ne, to ano. Uff. Počkám. Okay. Beru. Já vezmu. Jo. Okej. Okay. Jsem nula, no. Netačil jsem to, ty vole. Pojdu, pojdu, pojdu. Jo, jenom prosím. No. Já to vezmu klidně. Zkusím touch, jeden. A mám čas, no. Lejnej. Jsem for low. 15. Nice, ty sám, sám, sám. Nové jedna, 15. Já mu nechám zahrát. Okej, okay. Já to pěknu. Jo, jo. Okej, okay, jsem back left. Okej, okay, mám. Tak okay, můžu ty. Jo, jo. Pojď tak, zára. Jen vadí. To nemá, jsem má slow. To. Šli. Jo. Back clear. Počkám. A budu na spolu. To je dobrý. Nice. Budu. Beru ho. Tak, vezmu. Ty. Jo. Já, nemě. Písám se, sám, se, sám. Písím. Jsem ceiling. A fake, no. Jo, nice, tak. Mě tak odjebal úplně k tomu stropu. Ty krása, tak to nemám. Jsem se nekoukal, teďka jsem šel na bomb. Ne, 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 to bylo my bad. Dám fake. Okej, okej. Půl dobrá. Back. Můžete klou. Půjde, no, pojď. Jsem to chtěl nice. Víc banknout nahoru, no, ale nepovedlo se, tyjo. Lovíčky. Neva, neva. Dám ti back left, jo. No, okay, pojď okay. Na follow. A, oh, pozdě. To nevadí, to nevadí. Čiť, já už jakoby nic jeho nechodím, protože ono to je prostě taková win-win neva. Situace vždycky, no. Jo, jo, tak ono, když se to jako naučí konzistentně věk, tak je to pohodě. Víška. Ještě jdu, okay, 50. Počkej, to fuck. Tetička. Škoda. To fuck, jako jsme pinč. Já jsem myslel, že to jenom čítal na mít zpátky dolů jenom. Bumpu. Ještě sám, nice. Zkus sám. Psycho. No, vedle. Já. Jsem. A my GG, nice. To já se sile revardy, to mám daleko, tyjo, ta, toho jsem old, tyjo, na tohle. Ale vole. To nemě říká přede mnou takové věci. Let's go. Mě bumpl. Yes. Počkám, on to nahraje na mě. Běž. Okay. Já bumpnu. Jde tady. Budu za tebou. Já forsu jenom. Počkám. Tady ne, jen. Ne, to bude. Beru. Hazara. Jo. Kusím ještě. Jo. Sám. Nice. Za tebou. Kusím. Pinch. A nemám. Berím left. Jo. To ani nic ani jeden, jo. Nechám. Počkám, fake. Tam boost jenom. Beru. Zastav jenom, jo. Beat. Vezmu. Nice, no, easy. Pěkně. Ty krása, to ten nejhorší goal exploze, jo. To nesnáším, že cítím. Já tam mám na takovém presetu, no. Už dlouho. Nejhorší. Vím, že vlastně jako všichni nemají rádi takový ty exposy, kteří něco udělali s autem potom, no. Jo, kámo, to je prostě, vrme. Beru, zkusím. Zkusím ještě. Jo. Teď, teď, nezvan. Dám na mic? Jsem low. Jo. Fake. Ona. Kutno, za. Nice, touch. A zeď. Zkusím. Roh. Oh, my bad. Dobrý. Moc sleduju Freestyle Friday. Proto. Jo. Kandy boost. Zde jsem do toho. Má reset. Nemá. Detail. Ok. Má jsem mu ten boost. Zdru. Ok, my bad. Faknu. Yes. Nice one. Budu boost. Jo. Zrbí. Nice. Sám jsem sám. Budu ještě tak mít. Musím na reset? Nemám. Shit. Ok, unlucky, unlucky, unlucky. Brno. Nice. Faknu. Prvé jedna, open, nice. To je krása, jako trošku, no. Trošku jsem se jako bál, jestli to hitnete.
Celkem straggle s hitováním OpenAttack. To nejsi sám, vole. Doleva. Okej. Okay. Ale okay, to bylo zase to je dobrý, to je dobrý. Jako dokud to prostě mám pod kontrolou, tak je to dobrý. Jede. Jo. Okej, zkusím počkat, půjdu na skinu, zkusím do bránek. Jestli to bude mít. Hello. Zkusím če... Okej, fake. A tak, budu hraně mít, můžu točit. Jdete? Jo, co mám? Okej. Mám plus samo jenom? Okej, zkusím ještě. Hlava jedna. Fakenu. Tebe? A tam mám bet, mám bet, mám bet. Jo, dobrý. To mi snad, to mi snad. Jdu pedy. Okej, zkusím. Já si tělám to. Fakenu, fakenu. Vzal jsem ten mid? Jo, vezmu náš. Lock, jsem dead. Hmm. Beru. Hlava jedna. Jo, ježiš vole. Dělaj, vole. Co no. Riskujou kuci. Normální. Na tomhle hlavu. Já počkám. Beru se to nad sebe. Je spacha. Nice. Ještě. Hop. A už nemám. Fakenu. Jo. Sám za sám. Ještě. Co jde dead? Ještě mám. Nice. Nesam. Ještě. Vyriky zprava. Jo. Budu med. Beru. Dobro. Nice. Sám tam jdu. No. Pro tu. Mám. Jo. Okay. To jsou bacha. Je to nebezpečný. Co? Okej. Beru. Já dobrý boost. Na druhou. Nice, tak. To půjdu rychle, fej. Tak beru. Jo, sorry, já jsem to. O, nevím. Já to mám, já to mám. Okej. Pozor, má to. Okej, ha. Mám. Ještě ten. Okej, já tam vedu, zkusím před. Já jsem back, jsem back. Unlucky. Já tam půjdu. Chápe, pinch, pacha. On to bude mít. Já dobře. Počká, na skin. Já jdu. Okej. Mám posmo. Beru. Nice. Nice bump. Počkám. Jdete. Já vezmu. Jde. Ha. Dobrý varior, ty. Nula. Vem to. Počkám. Co to je? To mě... Ne, no way. Nula. Ha. Musíš. Jo, beru. Ty vole. A tebou? Počkám. Mám. Ok, jdete. Pě, vedle. Mám lak. A zkusím zabít. A jsi. Tak... Já jsem back. Jo. Jako jsem tak trošku byl pošimral, no. Vidíte? Zkusím myška. Vidíte? Pozor, jde. A je rozjebanej. Nice. Dobrý, jsem to pol kameru celou dobu. Okej, tak to bylo co. Easyčko, no jakože zatím jako bez problémů, jako ta první napisy byla OGO, ale vle, máme to dost pod kontrolou, nice. No ta první byla taková jako, trošku tam pošimral ten arábek. No a taková rozehra první hra taková, no. No takový arábek trošku jako, překvapil trošku. Hele, první tým, I guess. Tak do třetice, pojďme. Doleva. Aha. Nice, super. Tak go. Right, Matt, sám. Není, tyčka do prdele. Nechám ti to. Já beru. Já vezmu boost. Až čas, ani to podává. Blok. Nice. Čas. Jo. Vava jedna. Jsem dead, bacha. Okay. Já to neskýhám. Fake right. Já to fake right. Jo, nice. Dal jsem zadní, levej. Jde. Okay. Mám. Ha. Sam. Mám pojď. Ty vole, jsem sem chtěl. Unlocked. Nevyhl jsem se mu, vole. Počkám. Beru. Jo, nice. Zase myška. Touch. Jde. Na tebe. Okay, unlocked. Ty musíš jde, touch, no? Jo. Mám pojď mě. Beru. Já jsem se tam úplně rozbil. Hej, já dost, vole, nebude teď mám plavy hajzlové, vole. Vůbec. Já je zbiju. To jsou podle mě bagety tohleto. To už je to, ale to cítím v krvi, ty jo. Ty cítíš? A jo, jako silným způsobem. Mám za ní. Mám. Jo. Budu nažrat. Mám. Počkám, ty budu přijat, když tak. Nechám to dropnout. Ok, zkusím. A teďka pojedu. Jo. Med. Mám. A ty jdeš. Na piči. Ještě ten arrowride není úplně dokonalý, no vole. Hej. Zkusím, česno. My bad. To riskuje. Mám. Dobrá dolů. Doprava, jo. Nice beat. A zkusím up. Medlova. Oh, miss! Tam ti. More. Počkej. More. Pomoc, more pomoc. Rychle. Pořád. Ježmará. Jízíčko.
Dávám no, si. No jasně, vám moc. Za tebou. Čekat, fake no. Nechal z ní mít. Já to jsem riskoval. Krev celkem. Oh, my bad. Jdem dál. Já skoro. Ale já. Okay. Nic. Je normál. Jo. Jdu follow, jo. Budu left mat. Okay. Jo, za tebou tak. Jsem ready už. Co? No. Sám. Nice, vole. Jak WTF, co to bylo za dobu? Do prdela lidi. To bylo nejvíc dlouho ode mě, jo. Dobrá. Jo. Ok. Kus, trošku ho nasrát. Já mám pinch. A výborný pinch, výborně. Dík. Nemám. Teda. Ok. Počkat. Já vám pro. Ok, to dám. Jo. Mám. Trošku jumpscare, to jo. Co jste byl? Nechám. Jsem up. Jo, no, nemůžu už. Nemá, vezmi. Jo. Byl med. Teda. Nice. Vezmu ještě. Vezmu ten boost hlavně. Jo. Mám pro ho. Fiknu. Pojď okay, unlock. Ne, oh, jde mám pro. Až ne, on to myslí. On je špatný, koukej. Je. Yeah. Aha. A ten boost. A, ah, já tam myslím. Risky, beru. Jo. Nice, mám mu. Klidu. Ty. Ok, on to myslí. Já jsem nemyslel. Já to beru. Na hloupě ne. Já to beru, ještě. Jo. On to myslí. Ah, to fakt. Burec je neproražitelný. A tebe? Roh, up, učko. Jdete? Možná. To je. Ok, ne. Beru. Stěláš. Dává jedna. Jsem sám. Nice. Ne. Už zván. Ještě čas. Jo. Beru. Yep. Nice. Ty? Jo, oh, dávám to. Vamos. Ty, let's go, let's go. Vyrovnáno a zase v klidu uklidíme to. Pak byl druhý, kde ale on byl u nás? Ty jebane. To vysral. Nice. Ty, chat. Ok. Ok, nic. Okay, vamos. Jsem věděl, že máš potom free shot, jako když se o něj jenom postrám. Jako bounce, ne, to nechá bounce, tak je to v píči pro něj. Já, furt je to ve mně, ten drak, ty vole. Je, doleva. Já dávám moc jako toho, no, jako by pinčování, no. To. Jde. Je fake, nějaké ztráty tady. Jedu. Nové jedna. Kam? Ty vole! Počkej! Beru, pojď. Vidíte? Jedu za tebou jeden dead. Jedu další. Sam za sám. Počkej, jeden touch. Ano, to mám. Beru mi dovej za tebou. Pat. To nejdu. Pat. Zero. Já jsem boosty. Mám. Mid. Čtač. Ok, nice. Dobrý full up. Ježiš, jízičko, ne, ty vole. Jako v policii nemůžu nic. Doleva. Ok, zkusím. Nevadí. No, já to budu dávat vždycky takhle, na to dám hodně, hej. A hodně rychle. Tak, nice. Au, mě skřípli borci. Počkej, nech. Jo, nechám ti to. Soličko. Jo. Hm, to nic. Tak pojď no. Tak piču. Jo, tak no. On fakt šel. Borec si to koupil, ty. Ach jo, vole. Okej, já jdu dneska. Já šel, dobrý. Tak, tak. A jdu dneska, tam to dobře. To má, nemá. Čekám. Musím double. Klasický open čas. Já nedám double. Shit, neměl jsem tolik boostovat to ani. Ty krása, ale ten borec byl mastený, jako jak tam jel. Jako snaha se cení, viď, ale tyjo. Follow? Jo. Normální. Jo. Tak to bylo hrozně normální. Zkušeně, vole, zkusíme. Zkušeně. Počkej. Ne! ale hezky, že ti to nechali aspoň. No nic, jako máme 3 výhry, celkem clean and easy. Guys, napalte like,
odběr a samozřejmě komentář, pokud chcete více videí ze Stack Game, klidně napište do komentářů, jak vidíte, dá nám to úplně samo, takže myslím, že další epizoda by mohla být o epizoda, ne. Tohle jako není úplně nějaká série, ale kdybyste chtěli, tak můžeme zase natáčet více videí, napište si, dejte vědět a od nás to bude vše, mějte se krásně, díky, že jste koukali, tak zatím, čus!